Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala i Inemana. Já vás taky zdravím, přátelé. Ty se nazýváš českým ezoterikem? No, já se přímo nenazývám, ale já jsem český ezoterik, víš? To je právě ten trik, že vlastně to, co je ezo, tak pochází vlastně z duchovního světa. Není to z tohoto světa. I Kristus říkal, že mé království není z tohoto světa. A třeba spiritualita? Líbí se ti víc, než... No, ta... spirit, spirit je duch. Ano. A duch je všechno. Zatímco člověk, který je materialista, tak hodnotí věci pouze pěti svými smysly. A pak máme ty vnitřní smysly. Ano. A já bych řekl, že mám stejně dobře rozvinutý, jako ty vnější smysly, takže já slyším i trávu růst. A hlavně já už mám v dětství vnitřní duchovní hlas, čili duchovní vedení. A to je úžasný. Protože v dávné době jsme byli pod vedením, víš, podvedený. Ale já mám hlas, který mě neustále vlastně nějakým způsobem vede vlastně k těm neviditelným světům. A pro mě ty neviditelné světy se stávají právě ezotericky reálný. Protože, jak to říkal nádherně Eduard Tomáš, není trvalého štěstí v žádném z předmětů světa, je v nás tady. A jestliže si je dokážeme udržet ten vnitřní klid a nadhled nad věcí, tak vlastně jsme šťastní. To rozhodně. A ten hlas ti radí pouze v těch spirituálních věcech, čili ezoterických věcech, anebo i v každodenním životě? A radí mi v každodenních věcech. Hmm. A čas od času se stane, že ho neposlechnu a ne vždycky to dobře dopadne. Jako jo. To znamená, že hmm. jako máme jinak řečeno duchovní ochranu. Hmm která je takovým štítem, který vlastně nás nějakým způsobem o nám umožňuje projít i nehostěným, jak se říká, o nehostěnou životní situací. A když se zachovává úplně vnitřní klid, Oni to říkají vlastně nejlíp indové, mě to jejich řečení vlastně pomáhá jako takový určitý nárazník. Když děláte něco, co se druhým nelíbí, tak ať se na vás nedívají. Vypadá to trošku sobecky, ale on je to neuvěřitelně užitečný, to mi je velká moudrost. Protože vlastně najednou, když víš, proč co děláš, tak to nemusíš nikomu vysvětlovat. Mm. I Michelangelo říkal úžasnou myšlenku, nikomu nic nevysvětlujte. Protože přátelé to nepotřebují a nepřátelé ti stejně nevěří. To je pravda. Takže vlastně, když se dokáže člověk vlastně obrnit tomu, aby se nenechal vtáhnout do osidel zla, který mají různé strategie, že jo, začne to tím, že nejdřív někoho v rodině něco bolí, nebo začne to tím, že vlastně začne být nějaký problém, že se připleteš do nějaké třeba dopravní nehody nebo něco. A vlastně snaží se tě vyrušit z toho klidu. Ale když zachováš úplně vnitřní klid a víš, že všechno, co se děje, se děje pro tvoje dobro, tak najednou zjistíš, že je všechno v naprostém pořádku. Dám ti takový příklad. V roce 2002 prošla Prahou povodeň, docela dost velká. Nikdo jsme nikdy žádnou povodně předtím nezažili, bylo to vlastně taková jako první ochutnávka. V konci byla i stoletá. Ano, pak už tisíciletá a postupně se to zvyšovalo, až hmm. největší snad byla pak Noemova předtím, Archa, rozumíš, tý, při té tý povodni. A mně se stalo, že já jsem v té době byl na jedné fakultě, kde jsem měl azyl, platil jsem si tam vlastně laboratoř svojí a oni mi z laskavosti poskytli v suterénu obrovskou místnost, kterou jsem mohl zaneřádit několikát v 3 s nákladňákama věcí. To já jsem takový schromažďovací vědec a abych mohl něco dělat, nepotřebuji nic objednávat a schánit zahrabu ve svém skladě a všechno najdu. No a přišel za mnou tajemník fakulty a říká mi, on se na Pavel Fiala, bohužel už je na věčnosti, takový hodně laskavý člověk, a říkal mi, Ádo, je mi to moc líto, ale příští týden dorazí z Ruska rengenový tomograf a my ho tady musíme nainstalovat a během 14 dnů musíme udělat tady z toho čistý prostory. Takže tady bude vestavěný sádrokarton a prostě musíme to sem přivést, bude tady mostní jeřáb na to a tak. A máme všechno připravené, oni to dodají o rok dřív, než měli. A prostě musíš do týdne být pryč. A teď já tam několik nákladňáků věcí, tak jsem trochu brblal jako správnej čej, že to je nespravedlivý. A že mi to mohli aspoň o měsíc říct dřív a tak. Takže jsem prostě si pronajal takový sklad, do dneška ho mám a představ si, neplatím za něj ani korunu měsíčně nájem, protože to byla vlastně budova postavená jenom pro, pro stavbu sídliště a ta tam zůstala, není ani, ani na katastru nemovitosti. A prostě mám sklad, v který mám uložený, všechny svoje věci, co jsem nashromadil za, za celý svůj život. Takže jsem to tam začal převážet a trvalo mi to opravdu týden. A prostě, kudy jsem chodil, tu jsem si stěžoval jako správný člověk, jak je všechno špatný. To jsem ještě tehdy nic nevěděl, tolik o duchovních věcech, to mi bylo nějakých 24 let. Jo. A teď už je mi těch 60, že? tak to vezmi, jak to pokročilo jako od té doby. A, a, normálně jsem se vystěhoval, oni přivezli ten tomograf, dali ho tam tím jeřábem a druhý den přišla povodeň, já byl v té době nadovolený už. A dozvěděl jsem se to ex a najednou jsem zjistil, že ten duchovní svět věděl, že ta situace nastane. A vlastně já jsem nepřišel o jedinou věc, kterou do dneška používám. To znamená, že vlastně tam byla ochrana duchovní, veliká. A tak jsem pochopil, že ty nejkomplikovanější životní věci, co se týká zdraví, majetku a já nevím, prostě něčeho i pracovního, kdy ty lidi mi kladou odpor a tak. Takže se v konečném důsledku ukáže jako obrovský dobro pro můj život. A tak od té doby používám to, co dneska říká Alfred Strejček, který vás samozřejmě zdraví, přátelé, z léčebny Prosečnice, náš slavný komeniolog a. On říká teď, že nevěří na zázraky, víš. Tak by si člověk řekl, to asi tím, jak onemocněl. On říká: Ano, já nevěřím na zázraky, ale já na ně spolehám. A to je ten trik. Mm -hmm. Takže, přátelé, já na ně taky spolehám. Já spolehám na duchovní ochranu. A já jsem zjistil, že ta moje duchovní ochrana není nějaká věc, kterou mám jenom já, ale že ji máme jako celý národ. Představ si, že v současné době vlastně. Tady máme minimum uprchlíků, kteří by vlastně řada lidí se jich trochu bojí. Možná je to trochu i zbytečný, ale na druhou stranu prostě my jsme takový dost uzavřený spolek, ta Česká republika. A oni, když cestují po té Evropě, tak mají takhle mapu Evropy a Českou republiku mají přeškrtnutou. A víš proč? Ne. Máme nejmenší vlastně podporu v nezaměstnanosti. A po jim se to nevyplatí, tady by uprchlíkem. Takže vlastně naše vláda, která dává takhle, jako bych řekl, nízký podpory v nezaměstnanosti, chrání tuhle republiku. Nevědomky samozřejmě. A protože vlastně víceméně způsobuje dobrý klima pro to, aby v podstatě nikdo k nám nechtěl. Druhá věc, kterou si myslím, že je docela úžasná, je, že vlastně, jak jsme poskytli azyl Ukrajincům, především Ukrajinkám s dětma, tak je to úplně jiný typ emigrace, než ten, který utíkal v 68. a 48. a 89. a 18. Ty naše významné osmičky v dějinách. Protože tehdy vlastně většinou utíkali muži a ženy se tam velmi obtížně za nima pak dostávaly. Protože vlastně ty ženy, které dneska tady jsou z Ukrajiny, tak vlastně vidě, jak vypadá mateřská školka, vidějí, jak, jak, vlastně tady máme zájmové kroužky, jak máme letní tábory. A to všechno tam v tý, na té Ukrajině neznají. Tam v garáži prostě hlídají pár dětí, nějaká sousedka, a nemají vlastně pro ty děti udělané vlastně ty výchovné programy. Ty infrastrukturu, že? Vůbec to nefunguje, sociální hmm. systém a tyhle ty věci. Takže to, že se sem vlastně tyhle ty ženy dostaly s těma dětma, tak vlastně vidějí v praxi, kam jsme se my dopracovali za posledních sto let. A já si myslím, že mám být na co pišný. Jak Co se týká zdravotnictví, co se týká sociálních záležitostí, státní zprávy, co se týká vlastně třeba délky mateřský. To je neuvěřitelný. V Americe víš, kolik je mateřská? Šest neděl. Mm -hmm. Jenom šesti nedělí. A když nemáš kojnou, nebo jak jinak řečeno, nemáš oper, tak v podstatě ne, ne, ti nepodržej zaměstnání. My máme vlastně, nebo do nás jsme měli čtyři roky mateřský. To v celém světě je neslíchané. Jo, samozřejmě jsou dneska hlasy, které to chtějí všechno zrušit, jako že to je nemoderní, že to jiných zemích nemají. Ale já si myslím, že je to určitý sociální výdobytek, protože, řekněme si upřímně, podle učení Rudolfa Steinera, dítě se má oddělit od matky až v sedmi letech, protože jsou sedmi, sedmi letý cykly, že jo? A je jasný, že řada dětí má dneska hlavně kluků odklad vlastně o rok ve škole základní, protože víceméně ještě nejsou zralí. Mm -hmm. Máme taky v rodině takového jednoho vnoučka, který šel teďkon vlastně už jemu 8 a je do druhé třídy. A myslím, že je to správný. Mm -hmm. Takže jako uh, můj pohled na to je, že když že uh, já dost cestuji po světě, protože ta astrofyzika a chemie a jiné obory uh, jsou ve v, v světě docela žádané. Víš, že pracuji i ve firmě, která je vlastně na Japoncem. Nejstarší věštecký systém se jmenuje Kigaku a věda se řekne uh, japonský Rigaku. To je něco jako védy a vědy, mm -hmm. když bych to srovnal s Indií. No a. Uh, musím říct, že když přijeli Japonci poprvé tady v roce 2007, jako uh, že nás jakoby koupili, protože náš anglický partner, s kterým jsme byli spojeni jako organizačně, tak zkrachoval díky světové krizi. No a v Japonci nás okamžitě koupili i s tkaníčkám vodbot prostě. Jo. A prostě to byla taková šťastná chvíle, protože oni vlastně i v době té krize propluli jsme úplně bez problémů, až říkali, nikdo se nesmí propustit, první věc. Nesmí se rozprodat žádný zařízení, protože vlastně člověk a zařízení jsou spojený. A když vezmete tomu člověku, který něco umí, to jeho zařízení, tak on už neumí nic. A nesmí se... Nesmí se mentalité, no, ne? Nesmí se vlastně lidem vzít jejich platy, protože krize zase zmizí. To je cyklická záležitost. To je dočasný. Ale člověk musí z něčeho žít. Jo, to, takže to byl jejich další přístup, že vlastně lidi měli pořád zabezpečenou příjem, měl zabezpečený tu svoji pracoviště a měl zabezpečený ten člověk, měl pocit jistoty. Zatímco firmy jako Siemens, Philips a německé firmy, které byly v Čechách, tak zrušily celé pobočky v té době. Já si to pamatuju, protože jak běhám přes Prokopák do práce, tak. Uh, jsem potkával kolegy, najednou se tam objevilo spoustu běžců. No, já jsem toho jednoho člověka zaměstnal u nás. a říkám, hele, ale máme problém, že máme úplně zmražený platy teď. A máme stop stav, že nesmíme nikoho přijmout. V době krize se nesmí nikdo přijmout. A oni pak říkali, že ideální by bylo, kdyby, až krize zmizí, byli přijímaní rodinní příslušníci. Japonec prostě to bere tak, že vlastně uh, firma je jeho matka. A živí ho. To je jako baťový systém v podstatě. Hmm. Takže mě ty Japonci byli velice příjemný. A já zase jsem je okořenil tím, že jsem je poučoval o tom, jaký je nejstarší věštecký systém Kigaku, devět leticích hvězd. A tak na tom prvním sezení jsem přinesl časopis Dotek, víš, on to vydával to Jirka Mazáne. Ano, ano, A já jsem mu do toho psal, jsem ho potka, říkám, ale Jirko, jak to, že ano, já to prej budu muset zavřít, tak se on, on byl takový jak jezevec trošku. A já mu říkám, hele, já ti budu psát do každého čísla dvo základní, na dvojstraně uprostřed velký článek. A vlastně asi 8 let jsem psal do doteku a jmenovalo se to Breviář vodnářského věku nebo tak nějak. A bylo asi 24 čísel vyšlo v průběhu těch let a bylo to docela populární, lidi to četli a byl dost velký ohlas. Škoda, že to v roce 2004 zaniklo. Protože myslím, že není k tomu ekvivalent dneska. Jako jo. Samozřejmě existuje řada ezoterních časopisů. Teď třeba s Věrkou Kajlovou se potkal, takže se tam k mým 60. nám připravuje článek právě na uh, zářijový číslo, takže v srpnu to vyjde. A domluvili jsme se, že bychom udělali nějaký seriál. Já jsem právě říkal o tom Jirkovi Mazánkovi, o tom Doteku, takže jsme se dohodli, že by některé ty věci mohly začít, milé posluchačky a posluchači, vycházet od příštího ledna oni už mají celý ten rok dopředu naplánovaný. A takže by tam byla nějaká rubrika a já bych tam vlastně začal ty věci, o kterých si tady u tebe, Alžbětko, povídáme, vlastně zveřejňovat, aby k tomu byly nějaký podklady, protože já se přiznám k tomu, že já jsem vlastně nikdy žádnou knihu nenapsal. A ne proto, že bych nechtěl, ale protože všichni, kteří mý kolegové nějakou knihu napsali, dostali za to bludný balvan, rozumíš? Jo? A protože já to jako vědec musím ještě nějakým způsobem doklepat, pár let, tak jako, protože ono je to totiž strašně zajímavé, že jo? lékaři nemůžou brojit proti očkování, že jo, já taky proti očkování nic nemám, jo. Na druhou stranu vědci zase nemůžou brojit proti Einsteinovy teorii relativity a proti gravitační Newtonově teorii, ale jsou určitý věci, které jsou na hraně. Třeba planetologie, jo? to dělala Ivanka Charvátová z geofyziky, to jako je dáma, která už odešla do věčného východu, jak se říká symbolicky, ale ona vlastně, jak byly první počítače v 50. letech, sálový, že jo, to bylo přes několik místností, tak začala počítat cykly planet a zjistila, že vlastně Jupiter a Saturn, ty dvě nejtěžší planety, Vychylují těžiště celé sluneční soustavy o dva průměry Slunce mimo průměr. To znamená, že když si představíme, že je tady takhle Sluníčko, tak to těžiště soustavy je tady. A ty dvě planety, Jupiter a Saturn, jsou někde tamhle strašně daleko. A vlastně to Slunce obíhá kolem společného těžiště, tady kolem toho mého prstu. Mm -hmm. A to způsobuje, že všechno, co je ve Slunci, chce být v tomhle stavu, kde je nulová gravitace. Tam je stav bez tíže. Podobně jako orbitální stanice Králita kolem Země, tak je taky ve stavu bez tíže. Že jo. A tam jdou pak ty protuberance. To znamená, že vždycky je tam vyšší sluneční aktivita. A to se děje jednou za 20 let, protože konjunkce Jupiter-Saturn vychází jednou za 20 let. Je to vlastně uh, takový to, taková ta perioda, která leží mezi oběžnou dobou Jupitera, to je 12 let, a 30 letou Saturna. A mezi tím je 20. A je zajímavé, že to vychází na docela hezký kulatý číslo. A proto to je vlastně po desetiletí, protože jednou za deset let je opozice a jednou za deset let je konjunkce těch dvou velkých planet. A ty vlastně vy, vychylují to společné těžiště. Když je to opozice, tak je to třetinu pod povrchem toho slunce. A nevěřila bys, jaký to má vliv na změnu klimatu a na všech ostatních věcí. A ta Ivanka Charvátová zjistila, že vlastně celkem devět tělen těch konjunkcí, se opakuje do takových trojlistků a dokázala ty trojlístky generovat na tom počítači a napočítala to 5000 let před naší dobou a 5000 let po našem letopočtu. Takže to vlastně předem předpovězeno, co se bude všechno dít. A za 2000 přibližně 160 let dochází k jakýmu si chaosu, kdy Uran, Neptun, Pluto a i Jupiter a Saturn jsou na jedné přímce přibližně. A to se stalo... Ty mají konjunkci. Jakož mají konjunkci. Ano. A to se stalo právě v době, kdy NASA vypustila dvě sondy. Kolem roku vlastně 76 vypouštěli sondu Voyager 1, Voyager 2. A oni proletěli vlastně jak po náhrdelníku jednotlivý planety, když jsou navlečeny. Rozumíš, že letěli od jedné planety ke druhé. To mm -hmm. už se nikdy nestane, tahle situace. A oni byli zrovna technicky způsobili, že to uměli i přeprogramovávat. A ty jejich ta elektronika byla tak stabilní, že když si vezmeš, to už je jako prakticky 72. až 73. rok, kdy to vystartovalo, tak ještě dneška ty sondy existují a žijou, protože měli plutoniový reaktor, to už se dneska nepoužívat, už je zakázaný v kosmonautice dávat jaderný jako pohony nahoru a tak. A všechny součástky byly dělané na keramice, čili žádný polymery a plasty takzvaný hybridní integrovaný obvody. A ty sondy do dneška ještě žijou, nesou plakety, na kterých je ukázaný, jak vypadá, kde je planeta Země v té sluneční soustavě, kde je sluneční soustava mezi nanosekundovými pouzarama ve vesmíru, jak vypadají naše atomy vodíku a jaký vzdálenosti jsou. A na to je všechno přepočítané ve dvojkové soustavě. A takovéhle dvě plakety ty sondy nesou. A vlastně oni postupně opouštějí sluneční soustavu, až ztratí se, dokonce mají takovou rychlost, že se ztratí ze závislosti na slunci. A tyhle ty, tohleto poselství jsme mohli udělat jako lidstvo zrovna ve chvíli, kdy jsme na to technicky byli vyspělí. Dneska by to už nikdo nepostavil. Tak je to strašně zajímavý a tahle ta Ivanka Charvátová dokázala tyhle ty věci vlastně předpovídat. No a já jsem se s ní znal řadu let na úpických vězdání, jsme se potkávali jednou ročně a ona mě vlastně inspirovala k tomu, co já vlastně v současné době dělám a beru to jako největší v podstatě objevy a vynálezy a to je že vlastně struktura českých dějin má fraktalovou strukturu. Přesně tak. A vlastně o tom si dneska budeme Alžbět povídat. Výborně, tak to jsem moc ráda, protože já si myslím, že to by měl vidět každý Čech. Ano. To, co teď ty začneš vyprávět. Ano. A jde o to, že vlastně on za to trošku může částečně i Karel IV., náš mm -hmm. otec vlasti. On tomu hlavně pomohl. A velkým. On to vlastně začal ano, prakticky úžasný je, že on on vlastně, vlastně postavil vlastně novom, Novopražské město, či druhý Jeruzalém. Musíme no. si říct, že Karol IV., otec vlasti, tady vybudoval něco výjimečního. Ještě prosím tě, kdyby si mohl divákům vysvětlit, co to znamená fraktální děj. Dobře, tak já to vysvětlím. Tak podívejte se, přátelé. Fraktál je třeba, když si vezmete tvar logaritmický spirály. To znamená, že máme spirálu, která se stále zvětšuje, třeba v galaxie mají tenhle tvar. Každý šnek, který někde leze, má taky takovýhle tvar. A hlavně je to neuzavřená křivka. Krystal je kruh, ale fraktál je v podstatě spirála. A ta spirála nemá ani začátek a nemá ani konec. To znamená, že se dotýká něčeho, co je nekonečno. A protože vlastně vesmír je nekonečný, tak vesmír má fraktální struktury. Další třeba zajímavá věc je, že když vezmeme takhle přímku a řekneme, že ji rozdělíme v půlce a ty dvě půlky dáme nahoru, tak vznikne vlastně taková vidlička. A pak to samé uděláme s těma větvema, tak tady zase rozdělíme na půl a dáme další větvičku. A takhle vlastně vzniká růst stromu. Takže strom má fraktalovou strukturu, náš, náš žilný systém má fraktalovou strukturu. Každá sněhová vločka není stejná jako jiná sněhová vločka. A vlastně i myšlení naše je fraktální. To znamená, že když jednou někdo něco objeví, tak ten samý princip se pouze naučíš a opakuješ ho. A tohle to právě je pochopit ten princip, ten klíč k tomu řešení, tak vlastně pak to řešíš jak v malém světě, v mikrosvětě, tak v makrosvětě. A je to úžasný, protože vlastně fraktál je předpis. To je, když chceš dělat bábovku, tak víš přesně, co máš tam do toho dát a ten předpis je fraktální struktura. A když chceš dělat malou bábovku, vezmeš jenom o to tolikrát míň, kolik malou formu máš. A pak můžeš dělat bábovku klidně velkou, jak je tahle místnost, že jo? jo když... Takže vlastně uh, ono, je to velmi zajímavé, že na to přišel ku podivu jeden angličan, který studoval na admirála jo, školu. Oni ho pak vyhodili teda, jo. Vždycky chytrý lidi, kteří na něco přijdou, tak jsou po zásluze potrestaný, že myslí. Protože generál ani, ani prostě admirál nesměj myslet. Oni musí plnit beze slova příkazy, které dostanou od vrchního velení. A teď se tam čas od času objeví někdo, kdo myslí. A to je neštěstí. Mm -hmm, to je nežádoucí. To je nežádoucí. Takže on prostě měl za úkol zjistit, jak je Velká Anglie. Dostal za úkol, kdyby měl obeplou, tou lodí, tu Anglii, tak dostal takový úkol, za jak dlouho, za kolik dní by to zvládla, tak. A on zjistil, že když si to vezme tak, že vezme Anglii a kružítko a udělá tam kruh, tak vlastně dostane nejhladší křivku, která existuje, ale že vlastně ta Anglie je členitá, tam jsou různě přístavy, takže vlastně nejkratší, obvod je kruh kolem toho. Ale v podstatě pluješli lodi, tak musíš plout v bezpečných vodách, tak to musíš plout po nějakých sinusovkách a už je to delší. Třeba dvakrát je to delší než ten kruh. A pak si položil otázku, že když měl za úkol téma obvod Anglie, tak zjistil, že když si vysekne kus malý mapy, takže když si vezme detailní místní mapu, takže vlastně tam kolem musí plout podél té vody, co krás smáčí ten břeh. A zjistil, že ta, čím vezme desetkrát menší měřítko, tím desetkrát větší je obvod Anglie. A když to vezme i s těma šutrama, po na tom úplně detailu toho, toho pobřeží, takže to funguje taky. A zjistil, že obvod Anglie je nekonečný. Jo, že po tom písku, jak jdeš po těch zrníčkách, tak vlastně než drcá, se ten rukodrcáč zase k druhé straně, tak vlastně povrch nebo povrch toho smáčeného břehu je nekonečně veliký. A tak to oznámil a odrecitoval při obhajobě. Dostal za pět a vyhodili ho. Ale všiml si toho jeden matematik, že to je děsně pozoruhodný, a najednou mu to docvaklo, že vlastně tahle fraktální struktura je úplně ve všem. A já jsem zjistil, že český dějiny tomu přesně odpovídají. A teď mám jednu kamarádku, která 7. 7. září bude blízko Českého brodu dělat seminář a dohodli jsme se, že to tam poprvé vlastně zveřejním. Takže přátelé, když tak se hlaste buď tady v redakci nebo na můj e-mail Ineman jsou dvě na začátku, pak je zavináč seznam.cz, to je skrytá reklama. A napište mi a já vám poštu veškeré informace, protože jako i pro mě samotného je to velký překvapení, protože jsem zjistil, že to, co zjistil vlastně i uh, mistři v IBM, to je první, na co nasadili počítače s fraktálovou strukturou, bylo na výkyvy cen na burze. Jo? Mě nezajímají nic jiného než zisky ty američany. A nás Čechy ne, my nás zajímají krásné ženy jenom. My nic jiného neskoumáme. Já myslela, i to pivo. Jo, i to pivo. No. no to taky. Nejdřív nejřív ty ženy a pak to pivo teda, jo. Ale ženy ty v opačném po... v, v opačné kombinaci to ženy nemají rády, jako jo. No a teď si představ, že se zjistilo, že výkyvy na burze, které jsou denní, mají stejný tvar křivky jako týdenní výkyvy, a jako měsíční a jako roční. Takže když jeden den pozoruješ, jak se vychylují ceny akcí a pak to jenom víš, jak to máš překlopit, tak víš, jak se budou vyvíjet ten daný týden a budeš vědět, jak se to vyvíjí ten daný měsíc i ten daný rok. A vlastně podle toho víš, kdy máš akcie prodat nebo koupit. No a já jsem tuhle tu teorii aplikoval na české dějiny a úplně jsem užasl. Zjistil jsem, že základní vlastně cyklus je 84 let, což je základní cyklus nás lidí, my taky se dožíváme tak průměrně 85-6 let, někdo dřív, někdo později a e, tahle ta teorie vlastně taky ku podivu přišla z Ameriky a jmenovala se dynamická astrologie. Já ji přednáším už asi 30 let a je to vlastně úžasná věc, protože pomocí Jupitera a Saturna, těch velkých planet, které ovlivňují to centrum, tak ovlivňují i naše životy a můžeš předem si spočítat, co tě v životě čeká, jestli budeš mít dobrý nebo špatný období. A to je další věc, kterou se snažím na těch svých seminářích vlastně jako lidi učit, protože mým cílem není to za ně, pro ně počítat. Mým cílem je, aby dostali do ruky pomůcku, kde si prostě najdou z těch 12 různých ascendentů ten svůj a vědí předem, co je čeká a nemine. A funguje to dokonale. Takže vlastně je to princip. A tenhle ten princip já jsem použil pro ty české dějiny, v průběhu 2000 let od narození Krista až do roku 2016 kdy skončilo vlastně takzvané velké seřazení, se to jmenuje, kdy je slunce, země, jádro galaxie bylo na jedný přímce. To bylo mezi rokem 1980 až rok 2016. A mezi tím je rok 1998. A to byl ten střed, kdy jsme byli na jedný přímce při zimním slunovratu. A to byla chvíle, kdy se do planety Země nahrál nový program pro budoucnost. A ten má atributy v podstatě toho, čeho jsme my jako Český národ za 2000 let dosáhli. A já tady zkusím vyjmenovat teď pár takových atributů, v čem máme jakési prvenství, ale zároveň i nedostatky. Tak jako jeden z těch velkých výdobytků vlastně našeho humanismu je, že se nebráníme žádným uh, vlastně naším sousedům, který nás napadnou. To znamená, my jsme se nebránili, když si vezmeš první světová válka, tam jsme se bránit moc nemohli, protože součást Rakouska-Uherska. A vlastně vznikli český legionáři, což byli vlastně dezertéři, kteří v rakousko uherské armádě utekli na třech frontách. Italský, francouzský a ruský. A ty vytvořili v podstatě stát, to, byla to nejlíp organizovaná armáda státu, který neexistoval. A takže vlastně do výjimku první republiky vlastně to, že jsme vůbec vznikli, za to vděčíme legionářům. Těm, že byli odvážní dezertovat a ač riskovali každý svůj život, protože za to byl trest smrti, že jo. tak oni než by bojovali vlastně proti Slovanům, tak radši k těm Slovanům utekli. Protože jsou Italikové, jsou Slovani, rusí jsou Slovani a v podstatě Francouzi jsou taky Slovani. Dokonce i Němci, Prušáci jsou taky Slovani. Ale ono se to dneska nesmí říkat, protože vlastně je to tabu v dějinách. Protože celý ten slovanský kmen vlastně jsem přišel a rozpil se po celé Evropě. A latinský otrok se jmenuje Sklávus. To znamená, že Slovan je stejný název pro Slovaná a otroka. Jo? Takže existuje knížka, která se jmenuje o Slovanech úplně jinak a napsal ji doktor Horák. To je úžasná knížka, která vyšla v roce 90. Já když jsem si ji koupil na filozofické fakultě, tak druhý den jsem ji chtěl dalších deset pro svý přátelé. oni mi řekli, nikdy jsme tu knihu tady neprodávali, nikdy jsme ji tu nenabízeli, nabízet nebudeme a pan děkal včera tady na nás tak řval, že jsme ji stáli z prody. První den, co ji vybalili, oni to vybalovali, já říkám, co to máte, ukažte. Hned jsem si jednu koupil a říkali, chtěli bychom, abyste nám ještě vrátil. Já jsem říkal, to vám teda nevrátím, jsem si ji poctivě včera koupil. A to bylo, prosím tě, v roce 90. A pan Horák tam píše, tato kniha vychází v tomhle pohnutém čase protože jsem k ní sbíral 50 let podklady a e, nemohla v minulosti výjít, ale v budoucnu nebude moc zase výjít, protože bude vždycky někomu vadit. A je tam třeba napsáno, že e, mumie k, e, královny egyptský Kleopatry je uložena v Zágrebu, jo, v muzeu. Protože byla malá, ona byla malá vzrůstem, taky někdo toho podpáží v tom Egyptě a odnesí tam. A když odmotali ty zádušní roucha, protože ví, že ona zemřela vlastně na přelomu vlastně e, mezi před naším letopočtem a, a po našem letopočtu, čili je to tam ten předěl zrovna. A takže e, v tu dobu e, to tam popisoval a tam měly být, je napsáno u toho, zde jsou náboženské e, jako modlitby za spásu duše Kleopatry. Vůbec ne. Na těch, na těch, zádušních je napsáno, jak se ten otrok dostal tady od nás do Egypta, jak ho tam odvezli, jak tam musel pracovat v, v domě smrti a celé jeho životopisy tam popsaly. A tenhle ten doktor Horák to uměl číst a překládat. Představ si, on je to napsaný slovanským jazykem. To znamená, že když se člověk trochu zvykne na to růnový písmo trošičku, tak, tak je v tom schopen číst. To mě fascinovalo, tahle knížka. To se nadím. No počkej, a proč jsou teda slované nazývaný? O troky. No, protože byly tradičně používané k, téhle, k domácím vozovkách pracem těch bohatých. Že? A teď italikové původní obyvatelstvo Itálie. Když polovina Evropy byly, byly slované. Tak no, tak jsme tady se roky, stále. Jo. Ale víš, tam je jeden trik, který tam ten doktor, doktor Horák píše, že ona vlastně byla vrchnost, to byla ta šlechta. Hmm která měla zapovězeno se s těma domorodejma vlastně zemědělcema vůbec množit. To byl hřích v podstatě. A oni se množili jenom mezi sebou, což časem vedlo k velké degeneraci jejich rodů. Že že řada těch šlechticů mm. moc nepobrali rozumu a ani v životních sil, třeba na halturském trůnu, to bylo neštěstí. Řada z nich skončila sebevraždou a tak dále. Že jo. A takže, ale když se už tak stalo, tak došlo k tomu, že ten náš genom slovanský je mnohem silnější než ten šlechtický. On je dominantní a, a ten šlechtický je recesivní. A to znamená, že postupně ty šlechtici se ředí tak, že už žádný šlechtici pak nejsou. Protože ten slovanský to přebije všechno. A ono došlo k tomu, že kolem 13. století vlastně byly, nejvíc byla Evropa ohrožena muslimskýma válkama, takzvaného turického měsíce. A při tělen těch vlastně nájezdech docházelo k tomu, že řada těch šlechticů po vzoru Mohamedánců si zakládala na svých hradech vlastně Franci Mory, neboli nevěstince, nebo jak se to jmenuje, harem. A to bylo dost běžný vlastně v té době, protože ono je vždycky zajímavé, že když se objeví nějaký nový druh náboženství nebo nějaký nový druh, dalo by se říct, kultury, tak ty ostatní státy to začnou hned napodobovat. Protože to je princip opice, že jo? My lidi jsme v podstatě opice a napodobujeme a stane se, že vlastně se to normálně přebere. To, to, to stejné je, že když proti tomu někdo začne bojovat, tak se začneš bránit, že jo? Takže tě vtahuje do těch válečných konfliktů. A to všechno jsou vlastně mechanismy. A jediný, jak se to můžeš zepřít, je to, že to nebudeš dělat vůbec. To znamená, že my slovaní máme, naše kultura je v tom, že naším základním vlastně cílem je šťastná rodina. To znamená muž, žena nebo manželé a děti. A my nepotřebujeme vládnout světu. Když je to nesmysl, to už říkal Komenský, že je to přece tak, že je mnoho těch, kteří chtějí vládnout druhým, ale sobě nikdo. Vždyť marnými věcmi se lidé jenom zabývají. Majetek je jen starost, hodnosti a tituly prázdným dýmem a rozkoše sladkým jedem. A vlastně tadyhle to jasně ukazuje, že naše kultura vlastně je tak, jak říkal TGM, že rodina je základ státu. A vlastně naše zákony v současnosti chrání rodinu. A to je v pořádku tak by to mělo být na celém světě. A není to tak. A takže já si myslím, že vlastně za tu dobu dvou tisíc let ten náš národ prošel vlastně určitou formou prosazování do veřejné zprávy a života těch věcí, které chrání v podstatě děti a které chrání rodiny. A samozřejmě máme někdy trošku problém, že když jdeme něco vyřizovat na úřad, takže nám to připadá trochu těžkopádný, pomalý a tak, ale už starý moudrý Číňan říkal, že nejlepší politika je nedělat změny. Právě největší neštěstí je, když přijde další politická strana, která to všechno, co udělala udělá ta předchozí vláda, smete ze stolu a nastolí nový zákony, které jsou úplně v rozporu s tím, co se doposavat dělalo. A to je ještě jedna taková drobnost, která nám v té naší české politice chybí, že bychom měli se vlastně jako vykašlat na to hašteření. Což nám bohužel vždycky šlo. Tím, že se nejsme schopni dohodnout a vytvořit nějaký univerzální zákon, tak ale tím v podstatě nevzniká totalitní systém. To je děsně paradoxní, že vlastně ta neschopnost se domluvit mm -hmm. zabraňuje tomu, ano. aby převládla jedna skupina, která je dominantní a zničí všechno ostatní. Takže vlastně určitá forma neschopnosti v té politice je dobrá. Když si vezmeš tak G.B. Shaw, podle mě nejlíp dokázal charakterizovat tímhle tím rčením politiku. Jestliže člověk není způsobilý práce, stává se automaticky politikem. Je to trošku hořký, ale když si to vezmeš, tak jako ona většina těch politiků nepředvedla nic praktického. Čím je to dál jako k Bruselu nebo blíž k Bruselu, tím jsou to horší zákony. Jo. Ale na druhou stranu, musíme si říct, že určitý neschopný politik v podstatě má tu výhodu, že on je neschopný ve všem, takže nemůže vytvořit něco, co by začalo nám vadit. Jo. Já to říkám trošku tak přehnaně, ale pojďme k té historii. Ta k tomu fraktálnímu. Um, právě to neugřitě. je neuvěřitelně zajímavý, protože vlastně, když se, já samozřejmě tady nemám grafy a nemám tady výpočty a tak. Nicméně, jak teď přijde doba, tak já jsem se třeba potkal s Robinem Čupelíkem. Uh, inovace republiky. Zdravíme všechny příznivce, protože vidíte, jak jsme lojální a máme tady ekumenii vlastně našich, jak se říká, televizí a kanálů. Protože my se máme vzájemně rádi, protože jsme kamarádi. A, a máme se vzájemně podporovat. Ano, a Robin říkal, hele, to je strašně zajímavá ta myšlenka, protože jsme se měli možnost dvě hodiny jet spolu nedávno autem a já jsem to všechno vykládal s těma grafama. A říkal, hele, a už to napsal jako knihu. Já říkám, hele, Nenapsal, protože u mě je problém, že já jako vlastně ani nemám touhu tu knihu napsat. A on říkal, ty ale chyba. Protože když o tom budeš jenom takhle mluvit, tak vlastně to nikdo nepochopí a ta myšlenka se úplně ztratí. Prostě musí lidi dostat brožurku, který je to přesně vysvětlený. A uh, tak tu, vydáme knihu jako Inovace republiky, prostě lidi pošlou, že si ji objednají, něco zaplatí za to, ty za to taky něco dostaneš. a vlastně vznikne kniha, budeš mít motivaci to udělat. Tak jsme se tak dohodli, že do roka a do dne vznikne kniha, která se bude jmenovat Fraktální dějiny Čech. Jednoduchý název. Za prvé to nebude v rozporu ani, jak se říká, s oficiální vědou, protože to vychází ze struktur fraktálů, které jsou dneska vědecky uznávané. Druhá věc je, že ono ti to alžbět funguje úplně neuvěřitelně. To znamená, že když vezmeš ty 2000 let, třeba 2160, polovička toho je 1008, to je vlastně, tehdy přišli na scénu vlastně, jak se říká, přemyslovci. Tehdy byla naše společnost ve veliké krizi. Víme, že přemyslovci byli křesťansky orientovaní, protože svatý Václav vlastně a Ludmila, jeho babička, nebo tak ona vlastně ho vedla ke křesťanství. Víme, že tam byl Cyril a Metoděj. Nevěřila bys tomu, že když se složí ty oběhy těch planet, a vytvoří tu, tu, základní křivku, tak nejří to má 12 letý cyklus, pak je, pak je vlastně e, přibližně 14 letý cyklus, nebo 15. A pak zase se to vrátí k 12 letému cyklus. je to takový vlastně jako e, nejdřív to zrychlený, pak se to zpomalí a pak zase zrychlený. Jako ten život. My v životě taky žijeme, takže máme takový takovýto překotný dětství, kdy nejdřív chodíme do školy, pak do střední školy, na vysokou školu. To se pořád něco děje. A pak začne, člověk chodit do práce a zdánlivě to vypadá, že to zatuhlo celý. Pak přijde krize středního věku, 42 letech přibližně, kdy člověk je najednou naštvaný na všechno, že jako rodina mu nefunguje, děti už odrostly natolik, že už mu spíš nadávají, než ho chválej, že jo? A tak je to takový docela drsný a ty většina těch lidí si založí novou rodinu a myslí si, že to tak celý jako znova zregenerujou a zjistí, že ty principy, které objevili v tom první válce, jsou i v ty druhé, ale už nemají dost sílu s tím nic udělat, takže většinou tak už zůstanou. Jo. A je to zajímavé, že podobný proces funguje i v těch českých dějinách. A právě Jan Amos Komenský napsal úžasnou knížku, jmenuje se latinsky Dererum Humanarum Emendatione Consultatio Catholica, neboli obecná porada o nápravě věcí lidských. A tam vlastně vyzývá ty mocný a bohatý lidi, aby se zapojili do té veřejné politiky, aby vlastně dokázali u, u, uvědomit si, že to náboženství je velmi důležité pro každodenní život, aby jsme věděli, že nic není zadarmo a že všechno je zázrak a tak dále. A že vlastně základem je školství, že základem je univerzální jazyk lidstva, který nemáme stále, ještě od Komenského. A tam je spousta takových věcí, podnětů, on to napsal v knize Via Lucis, ta se dá dokonce dohledat na internetu. V roce 90 jsme ji dali na internet. Zase pro vás, kteří máte počítač a tu klávesnici, napište si www.vialucis.cz a najdete tam knížku, brožurku, která se dá přečíst za jeden večer. A to je základní námět a zároveň charakteristika našeho národa. Zase vlastně ten Komenský v době 30. války dokázal dokonale pojmout vlastně ten charakter duše českého národa. A právě ta duše českého národa je úžasná v tom, že vlastně základním prvkem je nenásilí. Komenský říká, překujte meče na pluhy, nebojujte. To je jeho hlavní přikázání, protože on v začátku, když naše země byla napadená, že jo, a vlastně skonfiskovaný majetky, českobratrský církvy a tak dále, tak on prostě si myslel, že prostě přijde švédská armáda, Adolf Gustav, on byl to můj jmenovec, a ten, že tady zřídí pořádek. A ono se to nestalo. Protože pochopil, že vlastně ty bojující mocnosti tady chtějí drancovat, oni nechtějí a, jako bojovat za někoho jiného. A tak dneska ve Švédsku máme většinu uměleckých památek, a ještě Havel docela hezky a vtipně říkal, no tak kde dáme ten předěl? Před druhou světovou válkou nebo před první světovou válkou a nebo před třicetiletou válkou a budeme chtít, aby se navrátili pořádky před tím. Že jo. Putin dneska taky chce vrátit všechno před rok 90. A všichni víme, že je to nesmysl. Ale on to neví. Protože my už jsme se posunuli, my už nejsme ochotní dělat to, co jsme dělali v minulosti. A právě to, že nejsme to ochotní dělat, ještě znamená, jestli dokážeme uhájit to, co jsme ochotní a co jsme si velice těžko v potu tváře vybojovali. A teď je ale už úžasná věc. Představte si, že už nepřijde žádná revoluce na světě. Už nic. Protože přijde evoluce. A evoluci dělají ženy. A právě ten základní trik, že jo, je, my máme v našich dějinách dívčí válku, že jo. Ale e, vlastně v současné době ženy vládnou e, mužům. No, protože někde se musí muži vyspat, někde se musí najíst. Rozumíš, když to řeknu tak trochu naturalisticky. No, ale muži díky tomu už nemají tu bojovnost, kterou měli v minulosti. Protože oni jsou vlastně s tím spokojení, jak to je. A ten celý trik je v tom, že vlastně z hlediska fyziognomického, tak ženy, že nám fungují obě hemisféry. Máme tady názorovou a tady máme obrazovou neboli intuitivní. A právě kombinace mezi intuicí a rozumem vytváří lásku. A vlastně Komenský napsal takovou větičku úžasnou, že vše kolem nás nelze krotit násilím a, a zlou vůlí, ale jedině prohřívat teplým světlem lásky. A to právě nás učili naše matky, že? Jo, když jsme byli malí dávali nám tu lásku. A právě teď je doba, kdybychom mohli my jako český národ naučit ty národy kolem, že vlastně můžeme žít v míru. Když jsme se rozdělili se Slovákama, což bylo vlastně v podstatě ekonomická uzávěrka, když to nazvu, jo, účetní, tam šlo jenom o to, aby prostě se oddělilo dvoje účetnictví. A vlastně nikdo z lidí neměl potřebu, aby se ty národy rozdělili. Ale rozdělili jsme se tak, že nebyl jediný výstřel. Nepadlo tady, nebylo tu s tím spojený žádný násilí. To ve světě úplně zbudilo obdiv. My to jako Češi takhle vůbec nechápeme, všimni si. Mm, Nám to říjde. připadá samozřejmě, protože revoluce. my to tak žijeme. Ano. My nepotřebujeme už k životu násilí, protože jsme došli do duchovní úrovně. Dokonce z hlediska sčítání lidu v roce 90 se zjistilo, že jsme nejméně nábožensky aktivní zemí na ano, světě. A já jsem zase na to pišnej. Protože všichni kolem mě jsou duchovně probuzený lidi. Jak v rodině, ty, mm -hmm. kteří sem rodí, ty malinkatý děti, ty jsou prostě úplně úžasný. Oni jako... Já když jsem se dcerky, která, který je dneska 40, jsem se nechával s manželkou a sám pokřtít v jednotě bratrský i z úcty ke Komenskýmu a pokračoval v té tradici, protože TGM říká, že národy žijí do té doby, dokud ctí ideály, kterými vznikly. Když je přestanou ctít, zanikají. Tak já jsem proto vlastně v jednotě bratrský, protože samozřejmě v křesťanství já věřím, já, si, já beru, že to byl obrovský impuls před dvěma tisíci lety a že do dneška je nedoceněný, protože církev překroutila ty všechny pravdy a myšlenky, protože kdybych jako mohl říct nahlas to, co si myslím, no tak prostě Kristus byl vegetarián. Kristus měl manželku a měl děti, což církev nám zatajila. Dokonce je to bytost, která hovořila s so hospodinem a nepotřeboval k tomu žádného kněze. nepotřeboval prostředníka mezi Bohem a člověkem. A husická revoluce snížit počet prostředníků mezi Bohem a člověkem na minimum, a to je člověk a Bůh. To znamená, že celá husická revoluce šla o to, aby jsme měli přímý vedení. A to je ten hlas, který já v dětství slyším. Takže já si myslím, že to může mít každý člověk. A to je to poselství míru, lásky a porozumění, který náš národ vlastně předkládá. V době našeho předsednictví v Evropské unii se vyřešilo spousta věcí. A já mám několik přátel, kteří v tom byli zapojeni. Vem si, že v době, kdy přijel jsem George Bush mladší, uh, žádat o uh, jakýsi glade na to, aby tady mohl vystavět radar. Který měl řídit půlku země koule. V těch brdech? Že... Ano, v těch brdech. No tak e, moje kamarádka, která tehdy vedla ty jednání za naší vládu, no tak prostě řekla, e, prostě e, jako, vy chcete na českým území mít území Spojených států. No to je neslíchaný. Tohle nechtěli ani po nás varšavské smlouvy po okupaci v roce 68. I když tady byla armáda, tak pořád bylo územně právní celek Česká republika a nikdo nechtěl z toho něco vyčlenovat. Takže jestli chcete být tady v Brdech, tak první věc je, že to bude území České republiky a vy budete na návštěvě. A budou tady platit zákony České republiky a ne zákony Spojených států. Tak oni odjeli s nepořízenou. Jí bylo řečeno tými kamarádce, že vlastně je dost velký problém tady a tak s tím, že vlastně jsou prostě jako, že to bylo dohodnuté všechno jinak a že ona dělá potíže. A on říká, ne, já nedělám potíže, já chci jenom, aby byla dodržovaná ústava. Já jsem jako člověk, který má za úkol vlastně hájit zájmy České republiky. A tak se stalo, že i na další dvě jednání to dopadlo stejně. Ale já můžu říct, že jsem vděčný za to, že George Bush mladší jsem přijel, protože jsme se mohli podílet na kosmickém výzkumu se Spojenými státama, což byla úlitba Bohům. A ku podivu byla stejná, jako v roce 68, když jsem přijeli Rusové, tak za to byla úlitba Bohům spolupráce s Interkosmosem. Vidíš, jak se to, ty dějiny jenom v cyklech se opakují, ale prostředky jsou furt stejný. A já si právě myslím, že my díky tomu, že jsme poznali jak západ, tak východ, tak dneska víme, že vlastně nepotřebujeme hledat informace a znalosti v da, jakoby u našich sousedů, ale my to musíme najít vlastní vnitřní sílu. A právě to, co je na tom našem národě cený, je to, že jsme pochopili, tak jako Tibetani, že vlastně násilí vede zase k dalšímu násilí. A protože tam vtrhla ta čínská armáda, tak oni se prostě nebránili. Podobně Gandhi vlastně se zbavili v Indii angličanů jako kolonistů, protože se taky nebránili. Dodržovali zákony, které tam angličani zavedli. A Gandhi, víš, kde vzal inspiraci pro svůj projekt nenásilí, jmenoval se to Tvrz pravdy. Myslím, že bychom to mohli nazvat stejně u nás v Čechách. A to je vlastně ne pasivní, teda pasivní pasivita, ale aktivní pasivita. Protože oni věděli, že mají pravdu. Za svou pravdou stát. A to je ten trik. A představ si, Gandhi se to dozvěděl ve vegetariánské restauraci. Se potkal s Lvem Nikolajevičem Tolstým, když mu bylo 14 let v Anglii. Tam studoval práva. Dal ho to, poslal ho tam jeho strýc, protože jeho tatínek umřel. Ale Gandhi už byl ve 13 letech ženatý. To, to je neuvěřitelný. A představ si, Lev Nikolajevič Tolstý přeložil z latiny do angličtiny mírové poselství e, Jiřího z našeho prvního husitského krále, který nebyl dynastický, ale zvolen z našeho lidu. Jo. A tenhle ten Jiří z napsal mírové poselství, já jsem si to nechal dokonce v češtině poslat od kamaráda Rudy Vondřicha, který to někde našel na internetu a musím ti říct, že to bylo neuvěřitelné. To poselství bylo dané tak, který nabádalo evropské dvory, aby mezi sebou nevedli zbytečné války, protože v budoucnu přijde napadení od vlastně muslimů a což bude mnohem horší a že Evropa musí být sjednocena a mírumilovná a že tahle ta mírumilovná myšlenka ji ochrání i proti těm věcem do budoucnosti a je to úplně neuvěřitelný, protože Gandhi to, ho to tak inspirovalo, že když byl v jižní Africe, kde byla určitá velká indická kolonie, za podpory angličanů vytvořena, kde žili ty lidi ve velice různých podmínkách, tak tam vytvořil Gandhi indický parlament v, Af Jižní Africe. A ty principy se pak přinesly vlastně nakonec do Indie a způsobilo to že vlastně angličani odešli dobrovolně a rádi. Ale stalo to řadu životů těch Indů, protože oni se skutečně nebránili vůči tomu. A tenhle ten rys ale pochází tady odsud. A teď proč? Byl tady i v roce 1911, pardon, 2011, já už jsem to století jinde. Tak tady byl človíček, který se jmenuje Karl Kaleman. Řada posluchačů a diváků ví, že to byl člověk, který napsal v obrovskou bychli majský kalendář. Já ji dokonce dostal darem od Jardy Duška, čímž ho zdravím. A musím říct, že ten člověk přijel do Čech, tak jsem si hned koupil lístek na přednášku a na, i na odborný seminář. A ten přišel, takhle se poklonil před českým národem a byl tady na velikonoční pondělí v roce 2011 a říká: Skláním se před tímto národem, protože tento národ v sobě nese poslední den majského kalendáře, který bude trvat teďkon, který trval 400 let. Ono to je tak, že máš je 400 let trvá den, 400 let trvá noc. 400, den, 400 let den, 400 uh, let trvá noc. A to jsme si tady ukazovali na takových kytičkách, na těch prvních videích, které jsme spolu Aleřbě točili. A je tam 13 květů a vždycky ta dvojice vytváří jeden den a je sedm dní stvoření. A poslední den stvoření je jenom den a chybí tam noc. Takže je vlastně šest dní stvoření, ty trvají 800 let. A na to už přišel Johannes Kepler v Praze. Že vlastně těch 800 let je 40 konjunkcí Jupiter-Saturn. Oni to nazvali ty majové Katuny a Baktuny. Mm -hmm. Je to trochu složitější, ale ty si představ ta situace. Ten poslední den, kdy si šel ten hospodin lehnout. Ten sedmý den. Netrvá už 800 let, ale jenom 400. A začalo to, když odečteš... 400 let od roku 2000, tak dostaneš rok, uh, rok 1600. A 1618 byla druhá pražská defenestrace. A ta tam v ve všech těch mých výpočtech hraje významnou roli. A my jsme vlastně od té doby 400 let vzali veškerý utrpení a zlo lidstva na sebe. A 400 let se nám tady nedělo jako národu nic dobrýho. A vlastně tímhle utrpením, podobně jako Kristus zaplatil na kříži, jsme zaplatili za budoucí věky a vytvořili jsme sociální systém. Náš systém není ani, uh, není ani monarchický, čili vláda v šlechty, ani republikánský. Ale my máme sociální systém. To je třetí, to je, on říkal Komenský, že protiklady tu nejsou proto, aby vzájemně se potírali, ale aby se sjednotili. A ten duchovní odkaz našeho národa je v jediné věci. My jsme dokázali najít rovnováhu mezi republikou a monarchií. My jsme vlastně našli hybrid, kdy ty dvě, dvě energie se vzájemně sjednotily a vytvořili sociální systém. To znamená, že to neznamená komunistický nebo sociální demokratický systém, ale znamená, to, že jsme do života uvedli systém, jehož základem je rodina a uvnitř té rodiny láska. Samozřejmě řada lidí může říct, no já v takovém systému nežiju. No tak otázka je, co jste proto ty lidi udělali, aby taková věc byla. Jo, protože vlastně e, ten základní trik je v tom, že vlastně nepácháme násilí ani na sobě. To znamená, že vlastně se za nic neobvinujeme, protože katolici mají, je to má vina, pane, tím začínají veškeré bohoslužby, tak to se škrtá už, to už není potřeba. Už nejsme ničím vinní, ani tím, že jsme se narodili. Čili jsme vždycky jedinečná, neopakovatelná, úžasná bytost, každý z nás. A přišli jsme sem na svět manifestovat lásku. A aby jsme ji mohli manifestovat, musíme ji sami zažít. Když ji nezažijeme a budeme se ke svým dětem chovat jako výchovně nápravní pracovníci, kde jenom dětem dáme povinnosti a žádnou radost, no tak pak ten svět nebude vypadat líp. Ale jde o to vlastně, že jediným mlékem na všechno je láska. Albert Einstein. Ale prosím tě, kde se vzal tu teorii nebo praxi, že český národ na sebe vzal... No to říkal ten kdybyl Karl Kaleman, protože... Kde on to sebral? On to sebral tím, protože existuje, když si představíš planetu Zemi jako embryo. Víš, jak ty děti jsou schoulený? Jestli, jestli, tak, tak mají páteř vzadu. Ano která jde od té hlavy. Dokonce se dá říct, že páteř je ohnutá kost, na jejíž jedné straně sedím já a na druhý moje hlava. Jo? To je tak zjednodušeně řečeno. A ta páteř má čakarální systém. Samozřejmě. A těch sedm čaker jde od jižního cípu Afriky až nahoru do osla. A vlastně každá ta Čakra je jeden vývojový eon. Podle majského kalendáře to má fraktalovou strukturu, to znamená, že nejkratší časový úsek je vlastně 260 dní, 13x20 dní. Další cyklus je 20x větší a to je 13 let. A pak je 260 let, pak je 5200 let, a pak pak je 20 25 920, platonský rok. A takhle to jde do, do toho, až jsou ty eony miliony let a trvající. A nakonec nejdelší cyklus je 13,6 miliard let, ten nej, nejzašlejší, a to je od Velkého třesku do dneška. Tyhle všechny cykly měly majové ve svém kalendáři a řekli těm vlastně konquistorům, kteří tam přijeli, ty španělé, že jim to řekli bohové. Dokonce existuje zápisy z té doby. Byl mních Landa, který sepsal všechny dějiny majské civilizace, než spálili jim všechny rukopisy. Zůstaly pouze tři rukopisy z té doby. Naštěstí jeden se týká astronomie a těle cyklu. A proto je dneska víme. Májové udrželi v pralese svůj kalendář chodu až do současnosti jako jediný starodávný kalendář. Mě to fascinuje jako vědce, protože ukazuje se, že tenhle cyklus je i v české dějinách. A která teda, který ten obratel jsme tady, my ta Česká republika? My jsme, prosím tě, tadyhle z šestý oko. My jsme mezi šestým a sedmým. Sedmá čakra je koruní čakra, to je tady nahoře. To je to Norsko? A mezi... To Oslo? Ano. A před to další, ta čakra níž byla Řím, ještě níž byla Káhyra, Egypt, Cheopsova pyramida, a pak bylo ještě několik tělen těch čakr. A jde to, normálně se na 15. poledník vezmeš, Rusu, namaluješ přímku, a to všechno ten Kaleman v těch knížkách psal. A on... Čuji, My jsme na, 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 úrovni oka, ale proč jsme na vzali tu vinu? Nebo jak na to ne, příklad? ne, ne, my jsme, my jsme, vzali ten v tom posledním roce, nebo v posledním dnu, hospodit viděl, že je to dobré, šel si lehnout. No to už byl 6... den, už nedělal, ano, a a 1618 šel lehnout a těch posledních 400 let. V podstatě Bůh nezasahoval do dějin a my jsme se snažili do toho zasahovat. Ale moc se to nedařilo, protože když byly ty míru tvorné snahy, tak nás nikdo neslyšel. A vždycky jsme takový národ odskákali. Až to vezmeš, poprava 27 českých pánů, 1621, 1620, bitva na Bílé hoře. To všechno souvisí s tím začátkem toho sedmýho dne stvoření, který trval 400 let až vlastně do vzniku první republiky. A od první republiky se vznikají nové dějiny, kde už byly jenom rezonance na to, ale my jsme jako národ mě, vlastně se z toho narodili. My jsme se narodili z toho útlaku. Hele, Karel Čapek to... Rům, ale jak přišel na to, že my jsme na sebe vzali lbinu lidstva, ten kaleman, jako no, to, on to. On to na to přišel vlastně tím, že věděl, že někdo musí zaplatit. Někdo musí jako národ být obětní beránek. Tak jako Kristus. On a, viděl tu a, analogii. A proč zrovna my? No, protože jsme střed Evropy protože Karel IV. jsem přivezl z Francie s, s, svatý grál. Vlastně celý ten Karlštejn je postaven. A ano, to všechno, ty relikvie, všechno, protože to se to schromáželo v téhle zemi, protože jsme vlastně pokračovateli svatýho grálu, templářů, ka, katarů, esejských, to všechno tady v tom národě. A to bylo před šestisty lety. To bylo ještě, no to byl 1300 upálení posledního velmistra vlastně templářů, Filipem Sličným, bylo roku 1314 a upálení mistra nebylo 1415. 13, 14, 15 je Rudolfovo číslo. 3,1415. Tam nechybí žádná desetiná část. by to jsou všechno veliká tajemství. Já to mu rozumím. Jenom a já ti musím říct. Bych to ráda pochopila, proč zrovna, proč my, zrovna my, jsme to na sebe měli vzít. Protože my jsme klínem mezi dvěma etnikama. Jedno etnikum je germánský to je ta červená barva v naší vlajce. Druhý bílá je románská. Taky byla svatá říše římská. Víš, že i za druhé světové války svatá říše římská eh, papež žehnal tankům. Jo? To je absurdní ve Vatikánu i, uh, uh, fašistická Itálie a fašistický Německo. Mussolini a Hitler, že ho se spojili dohromady. Dobře, takže pokud my cho, bychom... A my jsme měli, modrým ano. klínem slovanstva, který jde vlastně mezi ty dvě etnika. A na tom průsečíku je největší napětí. A to je právě. Tady byla vždycky židovská komunita, německá komunita, byla tady slovanská, ale to byli lidi na venkově. Slovani nikdy neměli vládnoucí schopnost. A teď jde o to, že tahle, ta schop... tahle ti slované v současné době si vládnou. My se to učíme, my jako národ v podstatě moc neumíme vládnout. To si stále myslíme, že jo. Takže a... okolo toho roku 1618 ano. my jsme na sebe měli vzít tohle v A aniž bychom to věděli. A, a, to bylo zrovna období, kdy tady panovala magie. Ano. No, Alchimie, ano, astrologie. Astrologie, kdy jste byli mekou toho všeho? Ano, ano. no, protože to byl ten svatý grál. Že jo? Ten Karel IV. vlastně uh, byl pokračovatel vlastně templářského hnutí. No, ale on to byl... už byla doba Rudolfa. No, no to jo, ale Karel IV. byl vlastně 13... Začal. On to nějak 13... Připravil? No on, no, on byl zasvěcený ve Francii. On, On vlastně... připravil tohle břemeno pro nás? A do... Ano, že... v roce 1100 v českých zemích už byli templáři. Takže tak, jak byl pogrom na templáře ve Francii a až je hnali do Anglie, že jo? tak ale v Čechách tohle neproběhlo. Já to chápu. Jenom pokud je tahle ta teze, což je velmi náročná ano. teze, nám říct, že jsme na sebe vzali veškerý břemeno, tak, tak, jako musí Kristus... mít nějaké opodstatnění, že jo? musí mít nějakou přípravu a pak nějaký, pr... a nějaký konec. A k tak, tomu konci se dohraje. Já ti dám skonču, otázku. Vy skončí tohle břemeno. Který národy mají ve znaku lva? Lev nemůže být poražený, je to král zvířat. Je judský lev. A je český lev. Ještě existuje benátský lev. A prakticky není víc národů, který by jako ve své heraldice ve štítu měli lva. Lev nemůže být poražený. Protože jsme v štítu máme heraldicky daný holva. Ano, ještě k tomu. A Vlastně ten základní trik je v tom, že my jsme, proč Karel IV. postavil v novo, nové město Pražské jako Nový Jeruzalém. Protože vlastně to křesťanství vzniklo v Jeruzalémě a protože se tam nemohli vrátit, protože Jeruzalém obsadili Mohamedánci, tak si řekli, že ho nebudou se snažit tam dojít, protože zrušení templářského řádu znamenalo, že už nebudeme usilovat o Jeruzalém se vrátit tam. Ale my vytvoříme nový Jeruzalém. A proto Karel IV. věděl, že v srdci Evropy postaví nový Jeruzalém. A tím se to znelíbilo samozřejmě té oficiální církvi, která to pak hubila. Rozumím. Víš, kam já totiž mířím? No to by mě zajímalo. Že, já ti to hned vysvětlím a všem divákům. Že pokud na sebe vezmeš tohle velký břemeno, to břemeno nějakým způsobem zpracuješ, odžiješ to, ano. tak potom přichází vysobození a a nějakým způsobem radosti učinění. Z radosti učinění, dokonce. To taky, ale pozval, vím zadosti, z učinění. i tomu Ježíšovi bylo um, způsobeno obrovské zadosti učinění. Ano. On byl potom vzýván a prostě milován dalších tisíce let. Ano. Takže eh, dohrábeme se k tomu, eh, kdy nám to břemeno končí, jestli už náhodou no, skončilo, ono skončilo samozřejmě. Tak, a co se bude dít potom. Ale ještě no, teda. Já ti rozumím. Karol IV. to inicioval, on to připravil. Ano. Rudolf, finská doba, Rudolf, ten vlastně skrze tu alchymii, mm -hmm. která tady naprosto kvetla, aby se byli v opravdu centrum toho všeho, to inicioval. Trvalo to těch dalších 400 let. No jasně, a to je přesně těch, těch 400 to, to let. skončilo v roce 2011 a 12. To znamená koncept finále to bylo maj... doba tady. To bylo, to pátý slunce uh, majského kalendáře. Každý slunce skončilo katastrofou. Dá se říct, že k zimnímu slunovratu ano. 2012 to skončilo? Ano. Přesně toho 21. 12. 2012 to skončilo. To si pamatuju, to byla úplně jedna z nejtěžších dob. Byla to jedna Co z nejtěžších Ano, já vím. A já jsem s Jardou Duškem měl setkání na hrubý skále, kde jsme měli 300 lidí. Nám přijelo do místnosti, kde bylo 100 lidí. A my jsme museli jít ven, aby jsme mohli to setkání vůbec uskutečnit. To jsme se zády chytli za ruce, udělali jsme řetěz 300 lidí, vyslali jsme ten paprsek světla a lásky do celého mm -hmm. veškerenstva. A to byly to vlastně, protože jsem o toho Kalemana věděl, že ten náš nár já jsem to nikdy nevěděl, dokud on nevystoupil na pódiu. A přišel na velikonoční pondělí, já jsem byl ráno na pomlásce s dětma hodovat. A to se říká říkalo toho 2011. 11, bylo. Protože on, tvrdil, on nám to přišel oznámit, že nám to končí. A, a říkal, že proto majský kalendář končí 28. října 2011, protože končí jeden z velkých cyklů podle Jupitera a Saturna, a že to datum, který se uvádí dál, je už v finále. jenom. Mm -hmm. Je to jako když máš uh, Vánoce máš 24. prosince a to je ten slunovrat, že jo, akorát 23. slunovrat a slunce vstoupí do kozoroha. Taky máš obratní kraka a kozoroha, že jo, proto se to tak jmenuje. A v tu chvíli ale slavíš nový rok až 1. ledna. Takže vlastně on tvrdil, Kaleman, že to končí 28. října 2011. A on zase nevěděl, že 28. října je den naší státotvornosti, Protože 28. října je vznik republiky. Chápeš, že ten datum byl konečný po době. On tvrdil, dokonce tvrdil Kaleman, že těch 16,5 miliard let je půlka vesmíru. A že my jako Češi jsme v tom hráli tu roli, že jsme vlastně Bohem vyvolený národ. Já to nechci říct nahlas, ale už jsem to řekl teď. Ale to řeklo spoustu lidí, to říká Luza Muratovi, ano. to, bylo, to říkal Roy to bylo. To bylo můj učitel Govin, Račput, říkal, že v Čechách a Jurvédu mě úplně snadno jí předalo, protože ty lidi to okamžitě chápali jen do to, yes, to říkají všichni takhle. Protože jsme na to za ta staletí připravení, protože jsme se v podstatě nebránili. A protože tady taky žijeme v tom fraktálním poli. No přesně. A máme fraktální dějiny. No a teď k tomu se dostáváme, že teď se začne sypat jak, jak z takového toho kornoutu, jak mají ty anděle, takhle ty květy, jak oni letějí, že jo, a teď dávají to zasvěcení, tak vlastně najednou teď přijde chvíle, hele, musím ti Alžbět říct, mám kamaráda, který mě seznámil s panem profesorem Procházkou. Víš, ono, víš komu se říkalo starý Procházka? No jasně, Franz. Franz Josef, jasně. jasně. A pan profesor se jmenuje Procházka. Jo? Uhum, to je, a to je byl první, co jsem na tom vzpomněla, jsem se no, na ten No přesně. A teď si představ, to je člověk, který je archeolog, dokonce v současné době si pronajal byt v Bulharsku, protože tam určitá část těch prvotních křesťanů došla a zachovali tu na rozdíl od jiných, to zachovali jako ty kataři a tak, ano. tak zachovali tu původní křesťanství esenci ano. a žijou podle toho vorachta. Jo, jo, a on to jako... šel zkoumat jako vykopávky. Oni se tam Bogu Miloven. Bogu Miloven. Ano. A teď si představ, že tenhle člověk se mu podařilo rozluštit Vojnychův rukopis. Přišel na ten klíč, dělala to už umělá inteligence a ztroskotla na to. A on zjistil, že celý Vojnychův rukopis je napsaný ve staroitalštině. italika. To je terminus je, je, je. technicus. A je to vlastně předchůdce té staroitaliky. italiky, existoval ještě starší archaický jazyk, který už dneska nikdo neumí. A on zjistil, že to je ten Vojnichův rukopis zakódovaný, že tam máš kódovací tabulku k tomu, tu on odhalil. A pak tam objevil tu starou italštinu, starou italiku. Mm -hmm. A zjistil, že se tam popisují události, které předcházely upálení mistra na Dokonce tam je popsáno o Jeronimu Pražským, který byl upálený následujícím roce po upálení mistra na Husa. To byl dokonale připravený plán těch našich nepřátel, kteří chtěli zabránit tomu, aby se to uskutečnilo vůbec. Protože víš, ten celý trik je v tom, že česká, česká vlastně renesance, na rozdíl od italské renesance, chtěla se vrátit k původním principům křesťanské církve, než byla církví. To znamená skutečně do doby apoštolů. A vlastně tahle touha byla Karla IV., tahle touha byla vlastně učení vlastně mistrů Karlovy univerzity. Vždycky rozhodující slovo neměla německá, ale česká strana. Je škoda, že na český Karlově univerzitě se v podstatě nevyučuje sedm svobodných věd, jako to bylo v době Karla IV. Já bych klidně se přihlásil, kdyby tam někdo to slyšel z Karlovy univerzity, já to tam hned vezmu. protože vím, co se tam tenkrát učilo. A renesans znamená do češtiny vzkříšení. Mm -hmm. To znamená, že český národ jeho duchovní podstatou je vlastně přivést světu zkříšeného Krista. To zná druhý příchod. Mm -hmm. Ale neznamená to, že my všichni jsme, že přijede zase Kristus, jako znova se narodí a ne. tak. Ale v nás. Mm -hmm. A vlastně ta mystická duchovní mm -hmm. cesta, ty vnitřní proměny. Která se uskutečnila už v minulosti. Ono to je, Komenský je pro mě největším klíčem pochopení těch věcí. Jeho bylo řečeno: vědět, chtít a umět. A k tomu jsou Mazda znán, to je staroperská tibetská náuka. Mm -hmm. Podstatně se ten Mazda zachoval v Tibetu, u mnichů. a tam je zase řečeno. Dobrá myšlenka, dobré slovo a dobrý čin. Mm -hmm. A to je přesně vědět, chtít umět Komenský. Mm -hmm. Rozumíš. On A... To mám vlastně v tom menu zakódovaný. znamená... Jak? No vidíš. Takže my tomu rozumíme. Já chápu, že vlastně je to těžko pochopitelný, čím jsme se my jako národ zasloužili, že takovou... My jsme se zasloužili tím, že jsme rebelové. My jdeme proti proudu. Protože vlastně, když si vezmeš blahoslavení chudí duchem, to je zaslíbení vlastně Kristovo. Chud a duch je pospátku to samé. A pospátku hmota je atom H. Což pro nás astrofyziky vodík je nejvíc rozšířený prvek ve vesmíru. Takže já si myslím, že skutečně jsme vzác, ve vzácný době a Komenský vlastně, co citát to perla. Poslouchej, není potřeba bojovat se zlem, protože tam, kam je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. Jan Amos Komenský. Teď si představ, že jsem nedávno mluvil vlastně s Petrem Bachlerem a já mu to říkal, tohle ten citát, že to je vlastně naše taková jako národní krédo a on říkal, hele, tam je nějaká chybička. Tam je, to je pravda, to, co ty říkáš, ale tam je boj, bojovat se zlem. Tam by to mělo být jinak. Tak já říkám, no ještě když heslo jednoty bratrský, omnia sponte fluat, absit violencia rebus, nech vše samo od sebe, plyne není žádného násilí. A on říká, už je tam zase to násilí. Zkus to nějak přeformulovat. Tak jsem přišel na to, že existuje k tomu klíč, dokonce existuje hudební skupina klíč, která hraje písničku, která se jmenuje uh, úplně úžasně, protože uh, je to, že vše přemáhá láska. Omnia vincit amor. No a teď si představ, že by se to heslo mohlo teď znít takhle. Omnia sponte flua. Omnia vincit amor. Nech vše samo od sebe plyne a vše přemáhá láska. Já myslím, že bychom s tím Alžbět mohli skončit, protože to je úžasné poselství tomu našemu národu. Ženy okamžitě ví, co ne? doma to těm manželům vysvětlete, když budeme zase mistři světa. Já jsem na to pišnej, že jsme mistři světa. To se neděje náhodou, to souvisí s tím duchovním mm -hmm. aspektem. V roce 68 jsme to nadali těm Rusům. A já myslím, že bychom měli opět udělat stejnou nakládačku, aby se jasně v Krnu vědělo, kde je pravda a láska. Protože ta nakonec musí zvítězit ne proto, ale ona zvítězí bez boje, víš. Mm -hmm. Nebojujte se zlem, protože tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. A jestli chcete vědět, co náš národ má za svůj úkol a duchovní poslání, je nosit světlo. I tam, kde není vidět. A jestli to ještě můžu doplnit, pokud někdo na sebe vezme to obrovské přemeno, ano. které vlastně dokončí, to bylo 2012, tak potom je po zásluze odměně. Ano, a to jsme mi dnes. A já cítím, že ta odměna teprve přijde. Přijde, jasně, že jo. Že prostě ten národ vyvolený, kterým ano. jsme, uh, si zažije i určité zadosti, učenění, ano. protože my jsme se to opravdu zasloužili. Ano. Ale my už to máme, protože žijeme v blahobytu. Když to vezme, říká, existuje úžasný český egyptolog Miroslav Barta. Měl jsem to velký štěstí se s ním setkat, slyšet jeho přednášku, pak jsem za ním přišel. Další dvě hodiny jsme si povídali a je to duchovně osvícený člověk. Říkal, že vlastně napsal knížku sedm zákonů zániku civilizace. My už splňujeme šest zákonů, sedmý se jmenuje pouze dobrovolná sebevražda. Jo. Ale on říkal, poprvé historicky máme možnost to udělat jinak, aby k tomu nedošlo. Ale k tomu je potřeba spolupracovat. Já si myslím, že to právě nám v Čechách jde. Že ten dělá to a ten za tohle a dohromady uděláme moc. Na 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 na. Je to dokonalý. Aležbě, i to, že existuje vlastně internetová televize, cesty k sobě, která nemá cenzuru, která jde do světa přesně tak, jak se to tady řekne, to já si hluboce vážím. Stejně tak je to z galerii cesty ke světlu. Že jo? Já jsem založil vlastně takový, nebo pokračuju, ve združení léčitelů v Českém ráji. Jo? Hrubá skála, zámek, přátelé, přijeďte. Máme tam dva termíny, jeden je 19. října a druhý termín je 7 prosince, je to sobota vždycky, rádi vás uvidíme. Ráno v 9 tam začínáme, přijďte kolem 8, zaplatíte drobnou 100 korunočku na vstup nějakou a vlastně jenom zaplatíme režijní náklady a celý den se budeme setkávat s přednášejícími a lidmi, kteří jsou odevřeného srdce. Jezdí tam Anička Strunecká, Marta Foučková, Gabriela Filipy, Hanka Blochová, z mužů, třeba Jan Kumpera, český komediolog. Pak tam jezdí Mirek Holub, který dělá čínskou medicínu. Podobně Jana Kombercová. Dřív tam jezdila Miruška Kubičková, dokud byla mezi námi. A pan Váňa, léčitel, že jo. Prostě řada lidí. A jezdil tam Alfred Strejček a Štěpán Rak, dokud byl ještě jako Alfred zdravý. Řada lidí a musím říct, že právě v tom českém ráji je stále ještě probuzená ta duše těch zapadlých vlastenců. Já už jsem zapadlý tak, že i mluvím na hlas, prosím tě, Alžbět. Teď už je potřeba nemlčet. Teď přichází fáze, kdy vlastně je potřeba se probudit. Určitě. Ale nemáš ty ještě nějakou akci, myslím, že v září, v říjnu? Já mám ještě několik. Cesty ke světlu? Je, existuje, já mám přednášky v galerii Cesty ke světlu každý měsíc. A je tam nějaký festival? Je zároveň festival, ale ten je, prosím tě, 30. a pak 1. a 2. září, myslím, že to tak je, 30. srpna a až 2. září je víkend a je v parku na Jezerce je třídenní festival, který si můžete najít na internetu a přijďte, protože je to k poctě Zdeňka Hajného, který založil galerii, letos má 30 let výročí a na všechny se velice těšíme. Já tam budu mít přednášku v ten pátek, bude tam Honza Rak povídat, bude tam Gábina Filipi se svým léčivým divadlem, prostě se na vás všechny těšíme, je to úžasný. My se taky moc těšíme, moc si děkujeme za velmi zajímavá slova, velmi zajímavé povídání. No a, a zase brzy příště. zase, to víš, že jo? Takže Alžbět, moc děkuju, jsi sluníčko naše. No ty naše taky. Hm. A, a... svít stále. Jo? Ty tež. A hlavně spojme se, protože v jednotě je síla. Ano. Teď letos je přesně významný rok Českých dějin 2024 a stojí v řadě od roku 1212, 1415, 1618, 1821 a 2024 je vždycky 203 let. A když to začnete odečítat od roku 1212, dojdete až k roku narození Krista 6 let před naším letopočtem. Mm -hmm. Čili my stojíme v té Kristově linii. Jenom jde o to, že o tom nikdo neví. A víš proč? Protože to je největší tajemství. Protože co kdyby jsme to tajemství vyzradili, pak už to není tajemství. Aby jsme vám dneska už řekli hodně. Každopádně 24 je dvojnásobek 12 a já nějak cítím, že se to začne všechno lámat od toho, co, co jsme ukončili, eh, odpracování toho velkého břemena, nebo břemene a, a že ta satisfakce pro náš národ se začne eh, vylepšovat a dochází k tomu, že je tak jako není potřeba vlastně podstupovat Kristovo utrpení, protože Kristus tím utrpením svým zvítězil vlastně nad pánem temnoty. Tak stejně tak my už jako národ nepotřebujeme do budoucího vývoje trpět. My potřebujeme už jenom naučit se vládnout sobě. A zářit, svítit, milovat, vyzařovat ano. lásku a tak dále. Naděj, to je naše láska, poslání, a díra, poslání. Ano, a pravda? Zvítězí lží a nenávistí. Ano. Přesně tak to je. Takže, přátelé, mějte se v fanfárově mm -hmm. a dávejte na sebe pozor a užijte si prázdnin, protože to je jedno z nejkrásnějších období roku. A pak přes zimu budeme dělat zase ty semináře a budeme do sebe něco soukat. Mm -hmm.